David, Filista, Eliška, nevím, to z nich pojede první. David, a ten čo teď vynechává kolo, protože jim nemá. Je mezi nima na ruce, že vynechávám kolo, tak jeď Filisto. Jeď. A Davide. Uí. Boum, boum, boum. Fakt ne. Tak to asi vydávat nebudu. Tak jede Filista, Eliška. A pojedou oba ještě dvakrát, takže jim držte palce. No. Jdeš první. Poslední. Ne, první. Dělejte, strhněte si, jasně. Jo, tak já jedu. Trhněte si kalhoty. Jedu. Já tu hraju. Tady jde o faily. Aha. Manželský pár. To spadlo hlavou ještě do sněhu. Ten to prorazil. Takže já se s váma loučím, oni dva taky. Čau. A za ty nepříjemnosti se omlouvám.